Nedaleko od městečka Siva ve stejnojmenné oáze se nachází vesnice Agurmi, která byla prvním osídleným místem v této oblasti. Cesta ze Sivy do Agurmi vede přes palmové háje a když dorazíte do vesnice, začnou vás doprovázet děti, pro jejich zvědavost jste zajímavým zpestřením. Na paherku nad vesnicí se nachází zřícenina starého opevnění a chrámu věštby, známého jako Sivské orákulum. Nedaleko odtud jsou pro změnu ruiny Amonova chrámu. Zdejší věštírna byla založena asi v 6. století před naším letopočtem. Věhlasu dosáhla, když ji Peršan Kambises chtěl zničit. Jeho 50-tisícová armáda vyrazila na cestu pouští v roce 524 před naším letopočtem, ale dodnes k věštírně nedorazila. Bohové tomu chtěli, aby celá armáda zmizela v pouštní bouři. Nejslavnějším návštěvníkem byl Alexandr Veliký. Odpověď věštírny, zdali byl opravdu synem boha, si však Alexandr nechal pro sebe.